počkej. Takže já vás vítám mýho dalšího videa. Zdraví vás, Funky M. Dalšího videa. Takže dneska to bude recenze na Nerf Zombie Sledgefire. Takže my teď si budeme střílet, takže teď si řekneme, jak to funguje, a pak budeme střílet a pak uděláme zhodnocení. Takže jdeme na. Takže je to na způsob brokovnice. Takže tady vzadu jsou prostě takový, jakože takový broky. V tom jsou takhle, tři takhle náboje daný a prostě tady takhle vzadu máte takhle tři ty a tady vidíte tady takovou tu modrou barvu. Jmenuji vytisknout udělaný logo zombie. Tady to, když se vám ošoupe, tak to nevadí, protože to není nastříkaný, že pod tím jako šedá barva, oranžová. Nevadí, protože ono je to pravý. Takže ty broky jsou takhle prostě, tady je takový čudný, na který si když se takhle zmáčkne, ale ono to takhle takhle zmáčknout, a takhle to zmáčknout. Takhle tam ten brok dáte, nebo tady ten zásobníček, a tam ten brok. A můžete už rovnou střílet. Tak takhle. Když takhle střelíte, tak prostě musíte zatlačit trochu. Když zatlačíte jak to máte takhle, když takhle dáte dozadu, tak to vystřelí. Takže já si skočím do náboje. Jsem tady. Takže tady tohle je takový, že takže to se takhle vezme, nabije se to snad všichni znáte, ne? Jo, tak dobrý. A takže to si můžete dát sem, anebo tam. Podle mě se to drží dobře. Tady prostě, takhle jako, nevím, jestli to takhle vidíte, tady jako, tam je imitace kůže. Tady jsou prostě takový čárky, tam jsou čtyři čárky a dvě jsou ještě, to asi já nevím, co to znamená, to vypadá asi jako, aby jako, že do něčeho střelil nějaký zasáhnutý terče. Tak, je tady jenom jedna taktická lišta. Na to si můžete umístit třeba takhle zásobník, ne zásobník, třeba zaměřovač, takhle, nebo baterku, kterou já mám. Takže půjdeme střílet. Půjdeme teď střílet, takže teď budeme střílet z Nerfem. Takže nevím, jestli mě vidíte, budeme střílet tamhle. Takže takhle se to vezme, takhle se to jakože zlomí, takže se tam do toho dá a bum. Takže, a takhle se to dá dál. Takže tohle bylo střílení z Nerfky, Zombie Strike Sledgefire. Takže já to teď a tam pak bude shrnutí. Takže už jsme stříleli, už jsme si probírali. Podle mě, já jsem zapomněl, že tady ještě je taková jako díra, jako, tam si můžete střílet nějaký popruch, ale to moc jako nejde. A prostě to střílí to takhle jakože 3 šipky. Že to je 3 šipky. Kvůli tomu já vám ukážu, jak je velká hlaveň. Hlaveň je takhle velká. Hodně velká. Ono to
takže jako ono to střílí 3. A když si tam dáte prostě takhle to, když si vyndáte ty šipky, tak to může střílet 2 i 1, i 3. Takže podle mě pak to má takovou i jakože imitace obmotání. A tady to má další jako na nějaký popruh, abyste se to mohli pověsit. Podle mě jako je to hezká nervka. Je to pěkný. Akorát jediný, co by jsem vypnul, je nic. Ale je to takový celý dobrý. Já nic nebudu to zdržovat, ale je to pěkná nervka, vám řeknu. Takže já se s vámi loučím, ahoj.